Proč ne, mám autíčko. Já jsem toho amerického otce viděl asi třikrát, třikrát jsem to viděl. Ale to je tak funny a tak bizarné. To jo, jak s nima žije ten mimozemšťan prostě. Jo, to je super. To je úplně, že egoistický bastard. Ale bavíš se. Jak mě z toho chtěl vypušovat hajzl. No. Máš tam kámoše? No, já vím. Mám takových Němců, amíků, ty vole. A my stejně musíme jezdit za tebou hajný a vědětně, protože my máme na zadku s brčovněm. Nekaž mi to munici, já se nenechám co. Aha, jo, já vidím další munici, super. A už svítím. Je tu Francouz, sám. Harbinger. Jede dozad někdo. Hej! Kámo, celá četa marašuje. No výborně, jim tam padne teďka airdrop přímo vedle nich. Nevím. Ježiši Kriste, kámo. To jsou takový buzeranti. A zase jediný, kdo žije, je Gulča. You have enough experience to upgrade your tank. To tady nikdo není.
trying to be pushy, but your tech needs an upgrade. Can you feel how the vehicle's getting stronger? Motor. Cena Qualerin je takmer v tope. Bručovné otoč se a střílej do toho. No, no. Not today, but maybe Lady Luck will smile on you next time. Sraděla.